No, když by jel bočkou, víš, jdi tady na druhou kolej. A Jura zase leze, kde nemá, tyjo. Jo, to je de facto zážitek nakonec, ne, tohleto. No to teda, to takhle ta třešníka. To máme za ten pátek. Asi. Můžu tam jít? Ne, netač. Ty bereš ten druhý, jo? Jo. To neexplovali. Ne. Ta Jirka, ty vole. To ti říkám, že mě nasral, tyjo. Takže říká, já jsem si našel flek, měl jsem ho tam. Já mu Našel říkám, jsem si- zůstaň ve stanici, našel ať jsem si máme to, dílek, jak to jede jo. ze stanice, vole. Ne, Magor, vole. Takže víte, to jdeš na portál, jo? Až na tu páru, ale. No, říká, já vím. No. Když je rošen mezi, Škoda, že neodjíždí od bočku. hm, Z té druhé, to bylo.